srdíčkovou, krásnou, nádhernou útulkovou pamětnici. Kačenka tady krásně odpočívá v sedátku nádherném a jsou tady kočičky, které jsou úplně úžasné v pokoji Matyáška, ale ty jsou úplně všude, v každém našem pokojíčku, tady v srdíčkovém útulku, to je jasná zpráva, to se ví. Mám tady Kačenku, krásnou útulkovou pamětnici, která pochází z Rakovnicka. Tenkrát přišla v první vlně kočiček před lety a má tady ještě sestřičku Šíšulku, jinak se jejich kamarádi umístili do nových domovů. A Kačenka a Šíšulka zůstaly. My jsme Kačence říkali hodná plašanka, ona chodí spinka do postýlky s tetou. A je to krásná princezna, která si po letech k nám našla cestu, ale když ona byla vždycky taková hodná kočička, že i když s námi nekamarádila, tak vlastně nikdy nezaútočila, neudělala nějakou záležitost, jakoby nějaký výpadek, kterým by nás ohrožovala, i když jsme třeba, ne že bychom tlačili na pilu, ale když jsme si ji třeba chtěli pohladit a ona nebyla až tak tomu nakloněná. Po letech se s ní stala nádherná, úžasná, krásná, to byla teda celou dobu, ale po letech se s ní stala mazlivá kočička, kterou si můžou pohladit už i vlastně návštěvičky, které chodí do srdíčkového útulku. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.